je velitelem skupiny kybernetických a informačních sil armády České republiky v Olomouci. Má bojovou zkušenost, byl výsadkářem, absolvoval 3 mise v Afghánistánu, kde velel výsadkovým odřadům. Ve Spojených státech absolvoval kurz US Army Ranger School a získal titul magistr vojenských věd na Univerzitě námořní pěchoty. Později byl rovněž poradcem ministryně obrany Jany Černochové. V první polovině letošního roku také působil jako vedoucí komunikace armády České republiky. Plukovník Ivo Zelinka. Vy jste absolvoval ve Spojených státech kurz US Army Ranger School, jste magister vojenských věd na Univerzitě námořní pěchoty. Čerpáte nějak z této mise? Určitě ano. Samozřejmě US Army Ranger School je pro mě relativně vzdálená minulost. Bylo mi 22 let, pokud se nepletu, když jsem tam vyrazil v rámci Vojenské vysoké školy pozemního vojska. Zejména v té první části kariéry to pro mě bylo velmi důležité, protože jednak pro ty bojové nasazení v Afghánistánu a pro velení výsadkové četě, výsadkové rotě neexistuje lepší průprava, jo, protože jako čistí výsadkáři jsou takový jako doktrinální ekvivalent amerických rangers. Samozřejmě, jak člověk postupuje v té kariéře, tak ty taktické dovednosti, jak dělat léčku a přepad a tak dále, tak jsou méně a méně relevantní, ale co pro toho důstojníka v hlavě zůstane, jsou dvě věci, aspoň teda pro mě to tak bylo. První je to sebevědomí, který vám ten absolvování toho kurzu dává, protože když dokážete vylet v extrémně obtížných podmínkách, podmínkách spánkové nutriční deprivace, tak to zvládne potom kdykoliv. A potom je ten dopad toho, že na tom levém rameni nosím ten Ranger tab v tom mezinárodním prostředí. Že pokaždý, když ještě dneska jednám jako s Američanem a on si všimne, aha, tak ten má na hlavě, ten má na rameni ten Ranger tab, tak najednou se k mě chová jinak, protože chápe, že jsem dokázal splnit jejich standardy, to znamená, tak budeme jednat s ním, protože ten evidentně ví krápáčka. Jo? Takže to je jako ten US Army Ranger School. Týče Univerzity námořní pěchoty, což jako byl roční pobyt, roční studium, tak to je vlastně ekvivalent našeho kurzu vyšších důstojníků. To znamená pro majory, teoreticky i podplukovníky. To samozřejmě bylo studium vysokoškolský v pravém slova smyslu, ale výhoda byla, že to bylo studium vojenské vědy, což mimochodem jako v České republice vůbec neexistuje. Tak my jsme si ho jako zrušili s rokem 89 a ničím jsme ho nenahradili. Jo. Samozřejmě je to nějaký jako multidisciplinární obor, je tam jako hodně vojenské historie, a úplně nemálo psychologie a spoustu dalších věcí, pochopitelně leadership. A z toho teda jako čerpám rozhodně do dnes a myslím, že budu čerpat do konce své vojenské kariéry. Už zejména proto, že člověk pochopí, jak to můžou řešit jinde a co z toho je aplikovatelný k nám. Takže jakoby ty vidět ty předobrazy, to je vždycky dobrý. A zároveň já jsem si tam vybral dva volitelné předměty a jeden z nich byl změna vojenských organizacích. Jo. A to teda si gratuluju každý den, že jsem do toho šel, protože pokaždý, když někdo zkouší ty techniky proti mně, jak zdržet tu změnu a podobně, tak si říkám, aha, technika slow roll, to znám, jo. To byla prostě strana 54 a víme, jak se proti tomu bránit. Jo. A prostě protože ty vojenský, ale obecně státní organizace jsou velmi rezistentní vůči změnám, to znamená, pokud nemáte v hlavě nějaký know-how, jak to překonat, tak pravděpodobně ničeho nedosáhnete. Vy jste prošel i mediálním školením, že jo? Taky tam bylo, ale to samozřejmě z hlediska toho syllabu bylo jako relativně malý výsek, bylo to zhruba 14-denní teorie, ale i praktický výcvik před kamerou, včetně nějaké psaní nějakých článků. Prostě protože Američani nepovýšejí do hodnosti plukovníka nikoho, kdo by nebyl mediálně zdatný. Protože jsou přesvědčení, že důstojník v této hodnosti musí být schopen obhájit své myšlenky před svými podřízenými, ale i před veřejností. A pokud toho není schopen, tak nemá dostat, jak oni říkají, orla. Mm-hmm. Je to poměrně silné sdělení. Myslíte si, že je přenosné na armádu České republiky? Myslím, že se zlepšuje a rozhodně konec konců půl roku jsem strávil na generálním štábu, byl jsem zodpovědný za komunikaci armády České republiky, takže měli jsme tam, stále je, projekt jako školení těch klíčových komunikátorů. Typicky to souviselo s modernizací, jo, protože pokud nedokážete vysvětlit, proč modernizujete zrovna ten segment armády, proč zrovna tím, tak jakoby nemůžete mít důvěru těch daňových poplatníků, jo? A protože my jsme povinni vysvětlit, že to byla správná volba. Takže
A nikdo to nevysvětlí lépe, než ten, který to bude potom reálně užívat, ten, kde u toho procesu celou dobu byl, ale třeba nemá tu mediální zdatnost a to je mu třeba dodat. Mm-hmm. Pojďme ke skupině kybernetických a informačních operacích v Olomouci, které od léta působíte. Mm-hmm. Představte nám ji. Je to jedna ze dvou základních složek toho velitelství kybernetických sil informačních operací. Druhá část je CIRK v Brně, což reálně řekněme obrana kyberprostoru, kde bych to měl hodně zjednodušit. A my se zabýváme těmi informačními operacemi v tom nejširším slova smyslu, což má jako řadu aspektů. A tato složka je dislokovaná v Olomouci. Mm-hmm. Teď se omlouváme, že to řeknu tak jako z vesela, ale vy si vlastně hrajete na počítači. To je jenom, řekl bych tak, semina naší práce. Když si jakoby představím, jak mám ty střediska, ty jednotlivé části ty jednotky, tak vlastně jenom jedna z nich se zabývá nějakým programováním. Zbytek, kdybych to měl přiložit do lidský řeči, tak co ty lidi reálně vykonávají? Jsou to buď to copywriteri, čili jako píšou nějaký dobrý kreativní texty s zásahem ty cílovky. Jsou to lidi, kteří dokážou dělat s kamerou a s fotoaparátem, to znamená sbírat nějaký materiály. Jsou to grafici, kteří dokážou dělat rozumnou postprodukci. Jsou to lidi, kteří rozumějí jako psychologickým aspektům sdělování informací. Jsou to rozhodně i ty programátoři, jsou to lidi, kteří dokážou být přičleněni k nějaký bojový jednotce a vytipovat si ty situace, které jsou vhodné pro zapojení nějaký psychologický nebo informační operace. Že ten skill si je strašně odlišný, takže kdyby to převedl třeba nějaký vysokoškolský obory, tak to máte jako několik oborů. Mm-hmm, jasně. Mě spíš zajímá, jestli ta vaše práce zaprvé je někde vidět a je nějakým způsobem měřitelná, jasně. Nebo jestli, a stejně to tak jako je, že vlastně to vaše bojiště jsou sociální sítě, mm-hmm. Je kybernetický prostor, určitě, ve kterém určitě. Se pohybujete. Jo, to ano. Kybernetický prostor je dneska třeba chápat jako jednu z domén, z těch bojišť, který jako na to má, stejně jako země nebo moře, vzduch a tak dále. A pro nás to je skutečně jenom prostředí, v kterým se pohybujeme. Jo? Takže jakoby námořnictvo je ponorkový loďstvo a hladinový loďstvo a tak dále. Tak my to máme podobně. Ten kyberprostor je pro nás jen to prostředí. Jo? Takže působíme i mimo něj, pochopitelně třeba jako jednotky SIMIC z definice působí spíše v tom fyzickém prostředí, ale jako středisko informačního působení v kyberprostoru, tak jak už z definice je jasný, že působí primárně tam. Ta práce samozřejmě vidět je. Já mám tu ohromnou výhodu, že jsem půl roku strávil na generálním štábu v pozici toho člověka zodpovědný za komunikaci armády a řadu těch produktů lidi mohli dennodenně vidět. Ať už to bylo na sociálních sítích armády České republiky, nějaký články a tak dále. Ale je třeba chápat, že z velké části já jsem si rozmyslel, co si od toho slibuju. Zadal to pomocí jako standardní cesty do Olomouce, aby mi to zpracovali. Společně jsme to dodělali. A potom to samotné umístění a řízení té diskuze a tak dále na sociálních sítích. To zase byla práce lidí, kteří pode mě spadali operačně v Olomouci. To znamená, já jsem vlastně v té situaci, jsem toho frontendu, teďka přeskočil do toho backendu, jo, takže to je to pro mě jako celkem zajímavý. Možná zajímavá otázka, vlastně ty kybernetické informační operace jsou vlastně ve stádiu tvorby nebo výstavby. Mm-hmm. To znamená, že to není, že nejste prostým úředníkem, když to řeknu mm-hmm. v uvozovkách, ale že vlastně máte šanci spoustu věcí ovlivnit. To musí být zábava, ne? To je obecně věci, které já vyhledávám, ať už to bylo výsadkářů, když jsem byl spolu zodpovědný za výstavbu výsadkového pluku, kde se nebylo možné se jako ve všem držet v nějakých zajetých kolejích, ale bylo třeba se inspirovat buď to v zahraničí, nebo to vymyslet úplně na zelené louce. A tady je to dost podobná situace. Konec konců i ty kybernetické síly vznikly jako v ten samý rok, co vznikl výsadkový pluk. Takže řada těch věcí, které jsme museli řešit u výsadkového pluku, tak musím řešit i tady. Jo. A jedno, jestli je to doktrína, nemovitá infrastruktura, výcvik, vybavení, naplněnost personálem, všechno. Já jsem vzpomněl SIMIC, což je civilně vojenská spolupráce. Spadá pod vás? Ano. Je to jedno z těch středisek, který v Olomouci máme. Myslím, že většina vojáků, kteří byli někde operačně nasazení, tak chápe, k čemu SIMIC je.
že byl vlastně určený třeba v Afghánistánu nebo na Balkáně k tomu, aby to prostředí pro tu armádu bylo permisivní, dokázal se v něm jako pohybovat bez nějakých třenic s těma místními obyvatelama, zároveň chápala potřeby toho místního obyvatelstva, dokázala jim třeba víc stříc. A to je to operační nasazení mimo naši republiku, ale to neznamená, že ten CIMIC nemá úlohu i na území naší republiky. Jo? Myslím si, že všichni vědí, že ve vojenském prostoru Libavá se cvičí ukrajinská armáda pod velením našich instruktorů. A tu komunikaci s těmi okolními obcemi tak z velké části právě vykonávali a vykonávají specialisté CIMICu, protože to je na jednom operačním úkolu. Mm-hmm. Jak moc spolu souvisí psychologické operace, informační operace a CIMIC? My to máme v rámci jednoho útvaru, což může a nemusí být. Když se podívám do zahraničních vzorů, mnohdy ten CIMIC je úplně separátně, ale my na to nemáme ty počty, že by to nedávalo smysl. A když popíšu ty elementy a co čím ti dosáhnu, to podobně, a když se na to markeťák, tak řekne, jo, tak to je marketingová kampaň, jako to dělám každý den, jo. Takže vy si tam vydefinujete nějaký cíle, co chcete sdělit, asi ta kampaň nebude mít jenom jeden vrchol, ale bude tam několik jako informačních vstupů, asi budete ty výsledky nějak měřit, jestli to k něčemu bylo, jestli to někoho zaujalo, jestli tam došlo k nějaký změně vnímání třeba toho problému. Jo. Na rozdíl od psychologických operací, kdy ty duše, to se využívá výhradně válečně. Jo. Přičemž tam už typicky to cílí na ty nepřátelské kombatanty, to znamená zejména na ty nepřátelské vojáky, a snažíte se dosáhnout nějakého měřitelného taktického efektu, třeba aby se vám vzdávali. Takže pokaždé, když vidíte jakoby video ukrajinské armády, jak jako slušně zachází s ruskými zajatcema, ať už ten samotný proces zajetí, jak to vlastně dělají, potom v jakých dobrých podmínkách žijou v těch zajateckých táborech, mnohem lepších, než když jsou na svobodě té vojenské jednotce, tak to samozřejmě má ten psychologický aspekt, protože když to jako vidí a ten ruský voják na třeba síti v kontaktě, jak se řekne, aha, tak ono to není tak úplně špatný, nechat se zajmout, vlastně nic moc mi nehrozí, budu v klidu, nezabijou mě a pak mě pustí. Jo? Takže to je jakoby úplně, samozřejmě furt pracujete s informacema, s nějakýma emocema, ale jedno je mírový použití, druhý válečný. Mm-hmm. Vy jste to vlastně už řekl, že vlastně Info Ops je vlastně marketingová kampaň. Mm-hmm. Je součástí vaší práce taky práce s dezinformacemi. Teď mi nejde o to, jestli jako i analyzujete, což jasně. Asi logicky vnímám, že ano. Nicméně vytváříte nějaké jako cílené kampaně směrem k nepříteli? Ne, ale má to dva důvody. Jo. Jednak jako samozřejmě jako nějakým jako morální, jsme demokracie, to znamená, jakoby pracovat s dezinformace je prostě špatně, jo. A zejména proto, že v té demokracii potřebujete důvěru toho obyvatelstva. Jo? A to se dostávám jako k tomu druhému aspektu. Na každou lež dřív nebo později přijde. Jo? A je to jenom otázka času. Jo? Někdy to trvá jako hodiny, někdy to trvá dny, někdy roky, ale nakonec na to přijde. A ve chvíli ta armáda nebo obecně ten stát nemá cennější devizu, než je ta jeho kredibilita, že to, co říká, tak myslí smrtelně vážně a má to ověřený. Jo? Takže když se podíváte na to, co za půl roku řekla armáda sociální sítí, tak tam nedokážete najít žádnou lež, protože to je jakoby ten nejvyšší imperativ, na co si dáváme maximální pozor, aby se to nestalo. Jo? Takže ono to vlastně ani není moc produktivní. Samozřejmě situace Ruska je úplně jiná, protože to není demokratická společnost. To znamená, může si dovolit lhát vůči vlastním obyvatelům, vůči vojákům, vlastně kdekoliv, protože rozsívat nedůvěru je jako v jeho modu operandy, ale my prostě jsme úplně na země. Kde je ta hranice, do které by armáda měla informovat veřejnost a kde už je to vlastně za hranou, řekněme, nějakých citlivých skutečností nebo údajů? Je nějaký takový jako čára ponoru? Myslím si, že nebo v těch oblastech, který jsem tak globálně zodpovědný, tak málo kdy jsme narazili na to, že by nás omezovaly nějaké utajované skutečnosti. Protože to jsou reálně úroveň detailů, která ta veřejnost vůbec nepotřebuje vědět. Jo? Pokud potřebujete vysvětlovat, jako k čemu máme nový radary, tak nepotřebujete říkat, jak jsou účinní v kterém frekvenčním rozsahu. Jo? To přece není důležitý. Naopak je důležitý, kolik stojí, o kolik jsou lepší než ty původní sovětský, a kolik jich kupujeme,
a jak je vojáci budou obsluhovat. No, a jakou funkcionitu vlastně to dává té České republice, protože každá zbraň, kterou má armáda České republiky, si nekupuje ta armáda, ten uživatelem si kupuje Česká republika, která potom od toho chce nějaký výsledky, třeba tu ochranu vzdušního prostoru. Vy jste tady zmínil, že jste řídil vlastně odbor komunikace armády České republiky. Zasahuje skupina kybernetických a informačních operací nějak do komunikace armády? Radíte se? Určitě. My tam máme jedno středisko, které se jmenuje Středisko podpory strategické komunikace, takže jako to je na to přímo určené. Jo? A to znamená, pomáhá s tou správou sociálních sítí, pomáhá s vytvářením toho, jak my říkáme, kontentu, ať už té grafické části nebo toho textu, a dokážou vytipovat dopředu nějaký narrativy a poradit například právě směrem na to oddělení komunikace s veřejností. Takže je to taková jako týmová práce. Jo. A myslím, že to se vyplácí zrovna v této oblasti vojenství víc než kdekoliv jinde. Jo. Šance, že jenom zrovna ta vaše skupina bude mít ty nejlepší nápady a nikdo jiný ne. Jak je fakt hloupý se neinspirovat. Jo. A zejména jako v dnešní době, kdy se ty informace sdílí velmi rychle, tak ta inspirace může přijít jako velmi, velmi jednoduše a jenom to přehodit do podmínek vaší cílové skupiny, potom už je zbytek té práce. Máte nějaký vzor, kdybyste chtěl, aby armáda komunikovala nějakým způsobem, jako třeba americká armáda nebo jiná? Ta americká je bohužel o dva řády větší než naše, jo, takže to je docela komplikovaný. Ta britská je o jeden řád větší, takže tam už ta inspirace je větší, ale kdybych měl teda říct jenom jeden, tak třeba tak, jak dokáže fungovat nejenom na sociálních sítích, ale obecně informačně izraelská armáda, tak to je skutečně jako mistrovské dílo. Jo. Oni fungují v extrémně nepremyslivním prostředí, ať už v tom konkrétním regionu nebo jako obecně po světě, ale dokáží to prodávat uvěřitelným způsobem přes ty lidský příběhy těch vojáků a vojákyň. A ve chvíli, kdy si všimnou, že proti ním nějaký nepřátelský narrativ, tak dokážou vysvětlit, že to tak není a proč. A jejich bojův cyklus, jak rychle se dokážou rozhodovat a udělat nějakou použitelnou akci, je extrémně krátký. Takže to obdivuju. No, i to, že ta byrokratická mašinerie evidentně nějak nezdržuje. Rezort obrany chystá na podzim, pokud mám správné informace, tohoto roku uveřejnění strategické komunikace Stratcomu. Vy jste nějak přispěli do té koncepce? Plán armády na strategickou komunikaci jako vzniká vlastně kolaborativně na dvou místech, a to je právě velitelství kybernetických informačních operací a právě to oddělení komunikace s veřejností. Takže jakoby na té rezortní úrovni nebo armádní úrovni rozhodně ano, ale jakoby do strategické komunikace státu, tak pokud nejsme vyzváni, tak to nějak žádným způsobem není naše starost. Je to důležitý dokument? Myslím si, že ano. No, typicky se za jakoby ten etalon strategické komunikace státu vydává Velká Británie. Jo. Problém je, že řada těch aspektů a postupů, který oni používají, je tady těžko replikovatelná. Jinak je to samozřejmě obrovská dlouhá demokratická tradice, je to bývalá, stále je to velmoc, byť dneska je spíš jako evropská, a tím pádem nějaký mechanismy má nastavený. Zároveň pro ně nejsou typický koaliční vlády. To znamená, když máte vládu složenou z jedné strany, tak potom ten jednotný narrativ se tam dává docela jednoduše. Když typicky my máme koaliční vlády složený ze třech stran, takže to se to dělá mnohem obtížněji. Takže ano, strategická komunikace státu, tak aby jednotným hlasem sdělovala občanům svý cíle, je hrozně důležitá, ale jako v našich podmínkách je to nesrovnatelně těžší než třeba to Velké Británie. Naše vláda je složená z pěti stran, takže ještě level jinde. Můžete divákům představit nějakou konkrétní operaci, kterou jste realizovali? Tak asi neprozradím nic tajného, že třeba například modernizace armády České republiky, tak z našeho pohledu je informační operace. Jo? To znamená, zamýšlíme se nad tím, kdy, která technika, který stroj do té armády přijde, jak to informačně využijeme. Takže když teda například třeba vrtulníku H1, tak jako to není náhoda, že když jakoby
ten vrtulník letěl na palubě C-17 do České republiky, tak to bylo zdokumentováno. A nějak to bylo zdokumentováno s nějakým cílem, aby jsme ty lidi natěšili. A potom, když byl první let, tak jsme to znova zdokumentovali krátkým videem na sociálních sítích a tak dále. Jo. Takže tyhle věci nevznikají jako ad hoc, hele, zítra bychom mohli něco udělat, ale máte to dopředu naplánovaný. Nebo to je to ta informační kampaň, jo, že má nějaký začátek a konec, nějaký definovaný cíle, snažíte se logicky i měřit, jestli teda jako to vůbec něčemu bylo. A hlavní smysl to, abyste neplýtval silami a prostředky, kterých máte vždycky jako omezený počet a dokázal to správně rozhodit. A pokud byste všechno rozhodoval ad hoc, tak neuděláte nikdy nic. Tam je možná zajímavá informace, my se vzpomněli, že jde použít na ty informační operace pojem marketingová kampaň. Kdo vám nastavuje měřitelné parametry úspěchu nebo neúspěchu té kampaně? Vždycky ten, kdo ten rozkaz vydává, jo? Takže typicky to nadřízené velitelství. A může to být i velitelství pro operace, protože jako část úkolů plníme přímo pro velitelství pro operace. A přičemž výhoda těch moderních technologií je, že řada z těch aspektů vám to měří samo. Pokud je to působení na sociálních sítích, tak zejména ty kvalitativní aspekty vám to jako vyhodí ten algoritmus. No, ty kvalitativní, to už jako těžší měření toho sentimentu, ale zase jako to možné je. Kdyby to byla nějaká outdoorová kampaň nebo například něco v klasických médiích, tak se to měří obtížněji, ale stále jako můžete pocítit nějaký dotazník a tak dále. Spadá do vaší oblasti, do vašich schopností i boj nebo obrana proti psychologickým operacím protivníka, předpokládám. Jsou nějaké takové hrozby, které řešíte vlastně nesadeně? Já jsem vlastně zmínil, že ten kyberprostor je jako jedna z pěti domén, jak to definuje NATO. A v každé té doméně musíte mít jako tři dovednosti, nebo tam nemáte co dělat. Musíte být schopný se bránit, útočit a získat informace. Jo. To je jako souboj dvou rytířů, čímž jeden z nich má meč, štít a má dobře vidí přes svoji přilbu. A kdyby ten jeho nepřítel by to neměl meč, nebo neměl štít, anebo měl zamazanou přilbu a nic by neviděl, jak by ten souboj asi dopadl. Takže ano, z definice, pokud se v té doméně pohybujete, tak musíte mít všechny ty tři dovednosti. My samozřejmě monitorujeme to informační prostředí, jestli tam náhodou jakoby nevzniká nějaký nepřátelský narrativ, který by ohrozil třeba přímo zájmy armády České republiky. A v tu chvíli, kdyby tomu došlo, tak můžeme podnikat nějaké protiopatření. Nežijeme ve bezpečném světě a ty hrozby tady vlastně jsou zahumny. Řešíte teďka aktuálně nějaké hrozby psychologického boje? My to prostředí monitorujeme kontinuálně. Jo? To je ne všechny dovednosti, které máme, tak děláme 24/7, ale tohle zrovna je, tam je skutečně směný provoz, takže monitorujeme to a pokud by jsme něco taky detekovali, tak buď to bude nakonec naše práce, anebo to bude práce někoho jiného. Jo? Taky to máme tady jiné složky státu, které jsou za to zodpovědní. Nejsme v tom jako vojáci v poli sami. Takže jste vlastně jako jednotka armády České republiky, která je vlastně v plném nasazení i v době míru. Určitě. To je vlastně, bych řekl, asi velký rozdíl mezi výsadkáři a kybernetickými silami. Jo? Protože vlastně ten aspekt toho, co výsadkáři dělají v míru a co by dělali za války, tak ten překryv tam vlastně není takový. Jo? Na rozdíl od nás, kdy ta operační činnost, kterou děláme dneska a kterou bychom dělali za války, tak se dramaticky nelíší. Jenom by se lišila ta intenzita a ty cílové skupiny. Ale jinak charakter té práce byl fakt stejný. Jste vzpomněl výcvik, lze tuto vaší činnost nějakým způsobem cvičit? Jsou nějaké simulační centra, programy, softwary? Jednak to, že ty operace jako vy vykonáváte denně, tak je i forma výcviku nevyhnutelně, jo? Learning by doing. Ale samozřejmě máme k tomu i jako dedikovaná cvičení, třeba jako teďka na podzim bude cvičení Patriotic World, který přímo na to bude určené, přičemž tam budeme zapojovat i masivním způsobem aktivní zálohy. Rok na to zase bude cvičení Powerful World, kde naopak budeme zapojovat naše zahraniční partnery do toho. Jo? A samozřejmě jde o to, jaký scénář si vymyslíte, ale dneska typicky se řeší scénáře střední a vysoké intenzity. A kde se logicky snažíte procvičit maximum toho portfolia, který jsem zmínil, nějaká ta audiovizuální tvorba, spolupráce s tím civilním sektorem, informační a psychologické operace a tak dále.
Mě možná zajímavá věc v rámci aliance, předpokládám, že máte nějaký základní společný postup, ale protože jsou to velmi citlivé věci, které pracují s lidmi, ať už v té vojenské nebo v civilní oblasti, existují nějaké společné parametry pro řešení vlastně kybernetických hrozeb, nebo to je jenom fáze třeba technického nastavení a fáze toho řešení je na vás jako na České republice? Jo. Obecně na to působení v té informační doméně, tak existují alianční dokumenty, jsou to nějaký ty joint publications, jak my říkáme, a logicky ta naše vlastní doktrina z nich vychází, ale nakonec stejně to musí být aplikované na tu konkrétní situaci. Jo? A ano, jsem si prakticky jistý, že například v jiných státech mají obdobu našeho cirku a obdobu té naší skupiny, ale určitě to nemají stejné, protože mají jako ty ozbrojené síly vypadají jinak, ty legislativní podmínky jsou odlišné a tak dále. Jo. Například jako Němci mají SIMIC úplně odděleně od toho zbytku. My to máme jako součástí jedný part. A jsou nějaké, řekněme, případové studie nebo nějaký, řeknu marketingové success stories, který si předáváte v rámci alianční skupiny? Tak asi je logický, že pokud se teďka někam upírají zraky a nejenom teda jednotek informačních operací, tak je to Ukrajina, jo? Protože to je skutečně studnice teďka těch dobrých lessons learned, jak to dělat. A jenom když si vzpomenete na začátek té války, tak tento noční video prezidenta Zelenského, já tu, ta za mnou tady je předseda parlamentu a tady za mnou je ministr obrany a nikam neodcházíme a budeme tady do posledního náboje. A i ta legendární věta potřebu náboje, ne odvoz, tak to nastavilo celou tu strategickou komunikaci toho státu. Nakonec poslednímu sedlákovi někde na východní Ukrajině jako bylo jasný, že prostě do toho tentokrát půjdeme naplno a že nebude žádná exilová vláda a jdeme do toho. Já když jsem byl půl roku na tom generálním štábu, tak jsem zažil i právě školení NATO na tu komunikaci a měli jsme tam právě hosta z Ukrajiny, který nám vysvětloval, jakým způsobem oni dělají tu strategickou komunikaci a informační operace. A že tím základním podmínkou toho úspěchu je sdílet ty informace v rámci všech těch složek státu, jo? Což dneska ty moderní technologie umožňují. A že oni fungují trochu jako včelí úl. No. Ta včela dělnice, ta nedostává jako rozkazy přímo od královny a pak se vrátí s tím medem a dostane další rozkaz. Ne. Oni si ty informace předávají, ty včely, mezi sebou. A přičemž ve chvíli, kdy jedna zjistí, že tamhle je super květ, tak to řekne těm ostatním a potom se tam zapojí všichni. Jo? Čili společně využívají ty příležitosti a tak nějak od té královny zhruba vědí, co mají dělat. Jo? A tenhle ten včelí přístup, myslím, že je jako velmi inspirativní. Liší se nějak práce vaší skupiny v dobách míru a řekněme v nějakém válečném ohrožení? Nebo možná ještě spíš jinak položím tu otázku. My dneska nejsme ve válečném stavu s žádným státem, nicméně ty hrozby, které útočí na náš stát, evidentně nějaké jsou. Kde je ta hranice toho, kde začíná a končí kompetence vlastně skupiny a řešení vlastně těch válečných hrozeb? My jsme teďka jako z pohledu naší legislativy jako mírovém stavu, to znamená, my jako nejsou tím pádem operačně nasazeny bojově žádné české jednotky. Jo? Ale ve chvíli by byly například brigádní kolo uskupení, tak my tam dáváme modul právě informačního boje, týmy informačního boje, který by to brigádní kolové uskupení podporoval. Což teďka logicky není potřeba, protože to brigádní kolo není nasazené. Takže my mnohem víc teďka podporujeme ten operační a strategický stupeň podle jejich potřeb, nikoli ten taktický stupeň, který by byl někde bojově nasazený třeba na východním křídle NATO. Spíš možná se tam ještě jinak, jestli na kyberprostor a vlastně na ty kybernetické operace, zejména teda protivníka, se dají nějak navázat standardní vlastně stavy nebo situace vyhlášení válečného konfliktu, když to vezmeme takhle, když jeden stát vyhlásí tomu druhému válku, tak se rozjezdou BVPčka, tanky, vyletí letadla a tady je vlastně nějaký latentní stav, který vlastně funguje furt, že? Jo. Ta doktrína ohledně tohodle je teprve v plenkách, protože problém s kybernetickým útokem jako je jako několikerý. První je problém atribuce, to znamená, kdo to vlastně způsobil. Ve chvíli, kdy jako vám z nepřátelského území vyletí raketa a trefí vaše město, tak jakoby máte na radaru, odkud letěla, najdete trosky, víte, kdo ji vyrobil a dost možná zjistíte, která jednotka to vystřelila, jo? Sestřelení civilního letounu nad východní Ukrajinou 2014, jo? Dneska jíme všechno.
No ale tohle to typicky není, ten úroveň detailu není dosažitelná při kybernetických útocích, takže to je první problém. A zároveň takový jako nepsaný threshold, kdy už je to považovaný za válečné napadení, je, pokud to zasáhne nějakou fyzickou infrastrukturu. Jo? To znamená, ve chvíli, kdy by ten kybernetický útok vyřadil třeba chlazení jaderné elektrárny, ona vybuchla, tak výsledek je úplně stejný, jak by dosáhla jako raketa a zničila ji. Takže tam už by si troufnu říct, že by to bylo posuzovaný jako válečný akt. Ale ve chvíli, kdy jako někdo vypustí nějaký malware, tak zatím ta hranice není takhle nastavená, aby se řeklo, tak to už jako taky je vlastně vojenský útok. Nebo kampaň padá měna a vyzvedněte se okamžitě veškerou hotovost z bank a z bankomatu. Jasně, ano, i ty dezinformační aspekty a podobně, které samozřejmě jsou ty, to jsou ty nejvyužívanější nástroje, to znamená i ta jako je vůči ním jako trochu otupělost, jo? Ale zase jsme u toho problému té atribuce. Jo? On to nikdy není bez využití třetích strán. Jo? Jak jste na tom personálně? Velmi dobře, musím teda říct. Je to daný tím, že já to asi řeknu na konkrétních číslech. Jo? Když ten útvar předtím a řádově dvěma lety vzniknul, tak měl polovinu personálu, než má teďka. Čili za ty dva roky se víc než zdvojnásobil. Málo kdy jsem zažil, že na jako jedno volné místo bych měl 5-6 uchazečů, to je jako fantastický. Je to samozřejmě daný i tím, jednak tou dobrou polohou, prostě Olomouc je krásná posádka uprostřed Hany, takže jakoby to je jedna věc. Je to univerzitní město, ať už Univerzita Palackého, nebo samozřejmě Masarykova univerzita v Brně taky není až tak daleko. A je to něco, co reálně má nějaký předobrazy v civilním sektoru. To znamená, pokud někdo dobrý grafik, tak může pracovat pro armádu jako dobrý grafik. Pokud někdo dobrý copywriter, tak může pracovat pro mě jako dobrý copywriter. Pokud umí s kamerou a tak dále, ty obory se dají logicky studovat, takže jako máme tam řadu absolventů těch oborů, kteří to chtějí použít tenhle ty dovednosti pro nějaký vyšší zájem a nejenom pro zisk peněz. Jo. A to je motivace, která je fakt silná. No, a takže dokud takovýhle lidi budou, kteří jsou vlastenci a chtějí to, co se naučili, prodat nebo dál rozvíjet ve prospěch celé České republiky, tak se nebojím o budoucnost. Pane plukovníku, děkuji za rozhovor, držíme palce, ať se vám daří. Díky.